Hvězdy a planety říkají jedno jediné. Co si, přátelé, zasloužíme, to máme a mít budeme. Nic jiného, to je základ. A když už se nám něco bude zdát hodně divného, že si to nezasloužíme, si bude myslet ty různé strašné, nespravedlivé děje, tak si vzpomeňte na má slova. A to platí nejenom pro znepřátelené jedince, ale i pro znepřátelené národy. Když už k něčemu dojde, co se nám jeví jako šílené a nespravedlivé, tak jsou jenom dvě možnosti, žádná jiná. Jenom dvě. První, že totéž jsme kdysi udělali jim, jo, a teď jsme si smázali karmický dluh. Jo. A měli bychom to pokolně přijmout, zasmát se sami sobě a říct si, no a co, je to za mnou, už jsem to splatil. Jo. A druhá varianta, rovněž možná, že to je zkouška vyšších sil, tedy si řeknou, Richarde, kážeš vodu a sám piješ víno, teď ti přidusíme kyslík a ukaž, co v tobě je. Igore, ty hlásaš taková moudrá, ale jak obstojíš v téhle situaci? Jo, čili i my jsme tu neustále zkoušení a dokud nevydechneme naposled, i když už jsme v té třetí třetině, tak pořád ty zkoušky přichází a teď pozor, ale dle mého usudku i pozorování, čím ta duše je vyspělejší, klidnější ve středu, tak tím ty lekce zpravidla bývají jemnější, jemnější a jemnější. Jako bychom se z toho horoskopu a z těch koncelací pomaličku vymaňovali. Čili když budete své lekce na téhle poletavé vesmírné škole zvládat se ctí, tak budou ty další zkoušky jemnější a jemnější a budete to už jenom dobrušovat ten diamant vaší dokonalé duše. Posledních nánosů karmických nečistot se zbavíte, když se tu budete chovat slušně. A to je nenápadný půvab. Prostě ono, být dobrým vyplácí, to samozřejmě platí z dlouhodobou hlediska. Krátkodobě si to víc užijí všelijací zloději, podvodníci, tulenáři, miliardáři, co tu tahají za nitky a pasou tu 90% obyvatelstva na téhle kouli a ovlivňují je. Tak oni si to užívají, ale do času. Rozumíte? Kopou si karmickou jámu, do které dřív či později padnou. Děkuju, Richarde. K těm karmickým zkouškám nebo k těm zátěžím mě hodně zasáhlo, když jsem před nějakým časem, už je to před nějakými lety, vlastně pochopil nebo přečetl si, že nějakým způsobem vlastně ne vždy je to takzvaný karmický trest nebo karmické vyrovnávání, no, vždycky, ale že na to lze nahlížet i tak, že veškerenstvo čeká, až dorosteš do okamžiku, kdy můžeš splatit další část dluhu. Ony ty vzorce jakoby pozemských věcí a kosmických věcí jsou velmi podobné. Ty taky tady něco dlužíš, dlužíš nějakou finanční částku a musí přijít okamžik, kdy už máš jako dostatečnou ekonomickou sílu, aby si splatil část, větší část. A říká se, že vlastně ne vždy to nutně musíme brát jako ránu osudu, ale že je to dokonce vyznamenání, když třeba přijde těžká zkouška. Protože na tom účtu karmickém, my, co jsme tady v sále, my, co jsme na téhle planetě, opravdu až na pár absolutních avatárů, kteří přišli dobrovolně posvítit nám, tak máme všichni účet, větší nebo menší. A jak říká Marta Foučková, každý máme průměrně 6 vražd. Ona je taková jemná dáma. A to znamená, že vlastně tohle úplně mění ten pohled na věc. A pak se také ještě říká, že vlastně ta duše, když si chystá plán života, tak má velké oči a chce si jakoby naložit co nejvíc. A říká, to zvládnu. A to mi tam dejte taky, ať to zvládnu, to odmažu. A ty měsíčkové, 12 měsíčků, nebo sudičky, říká, no počkej, počkej, ty si toho tam nepoznáš, jakože to je on. Ty ho nebudeš mít rád, ty to nepoznáš, toho tyrana. Jo, a pozor, tam to zapomeneš na nás, na měsíčky, možná se ti tak bude o nás zdát akorát. Není to tak jednoduché na té mamince zemi. A když to celé otočím, tak lze vlastně říci, že všechno, co tady prožíváme,
je do jisté míry plán naší duše. Je to hezký, je to bolavý, ale pokud dokážeme vlastně vygenerovat ten pohled na věc, tak utrpení se smrskne a je tam pokora, je tam přijetí. Aspoň kolik dokážeme. Možná tak říci, Richarde. Je to tak, souhlasím s tebou. Omlouvám se za další vstup. Ne, je to v pohodě. Mluvíš jako kniha, tohle by se bylo učit na základních školách, co jsme my teď řekli tady, aby lidé věděli, proč se narodili, proč mají takový horoskop, proč někdo je chytřejší, někdo hezčí, někdo ošklivější, někdo má větší svaly, někdo má talent pro to či ono. Kdyby to ty duše věděly, že všichni jsme ve své podstatě úplně stejní, tak bychom se přestali vyvyšovat a křičet, já mám talent, ty jsi hlupák a podobně. Jo, čili bylo by méně šikany, víc porozumění, ale ta doba ještě neuzrála. Ta společnost má obrovskou setrvačnost. Takže i když vytvoříme lecjaké ostrůvky pozitivní deviace, a díky internetu a lidem, kteří nafilmují tahle videa a pustí je do éteru a mnozí se můžou zamyslet nad těmi slovy, a bohužel je to tak, že my jsme tu cházka těžko poučitelná, proto tu mluvil ten můj předskokan o nemocích a rakovinách a podobně. Já opravdu jsem se naučil vnímat ty nemoci, utrpení tělesné nebo duševní jako výchovný prostředek těch vyšších sil, které, když ta výchova nejde po dobrém, tak přitvrdí a jde to po zlem. Proto ty nemoci dle mého úsudku přichází. A teď možná místním léčitelům trochu nasadím brouka do hlavy, řeknu, že pokud ta nemoc a ta bolest není úplně akutní, tak v podstatě ta nemoc a to utrpení je naším přítelem, který říká, synku, děvče, zastav se, kráčíš špatným směrem. Zamysli se, kdy jsi dělal chyby v tom životě, naprav se. Jo. A jakmile to ta duše pochopí, tak je, a teď omlouvám se přítomným léčitelům, dospěl jsem tomu názoru, že už je pak jedno, jestli z vás sejme to utrpení a tu nemoc nějaký alopat, homopat, čínský, mongolský, ruský nebo český léčitel, je to jedno, protože to naplnilo svoje poslání, aby vás to vychovalo. Protože my lidé jsme vychytrala lstivá cházka, a kdyby nebylo utrpení, no tak jsme tu vyžilé, malátné žoky sádla, které nikam nedojdou. A ubavil bychom se tu usouložili, uchlastali k smrti. Což i tak někteří dokáží. I někteří dokáží. Ano. Je to tak, někteří jsou opravdu vytrvalí hříšníci. Nějaký hlas se tam ozval? Jsem tu mezi vámi, abych vám dnes řekl, nemějte z konstelací strach. Jo. Vy sami jste svého štěstí strůjcem. Budoucnost není v žádných konstelacích, hvězdách, respektive planetách, ale ve vašich rukách. Jak se tu budete chovat, co tu budete vkládat, to sklidíte. To je základní zákon. A když se vám to zdá divné, že něco náhle přijde, co si myslíte, že jste si nezasloužili, tak to vypadl koslivec z vašich karmických skříní. Bohužel. Ani to, že se tu budete chovat vzorně, vám nezaručí, že budete žít šťastně až do smrti. V tom smyslu šťastně jíst, pít, souložit, bavit se a být věčně zdravý. To vám nikdo tu zaručit nemůže. Musíme být pokorní. Všelékem proti nějakým konstelacím, horoskopům, astrologům je jednoduchá věc. Nechám dramatickou pomlku a pak řeknu, být dobrým člověkem. To, co přišlo, přijměte jako dozvuk své karmy a lekcí a přijměte to pokorně a řekněte v duchu, přijímám to, dobře mi tak. No. A dále už se chovejte slušně, milujte bližního svého jako sebe samého, nečiňte těm lidem, ani zvířatům a jiným bytostem na téhle planetě, to, co nechcete sami v budoucnu zažívat. A to je všelék proti nějakým konstelacím, horoskopům, astrologům a podobně.